Masopust, neboli lidově fašang či ostatky, je slavnostní období mezi Vánocemi a postní dobou. Představuje období plné veselní a místních tradic. Ty se mohou lehce lišit, ale co je spojuje, je rej masek. Ty nechyběly ani na dětském fašanku ve Tvrdonicích. V místním dělnickém domě se sešly spřátelené soubory zdejší pomněnky, aby si společně zatančili a oslavili tento svátek. Fašánková neděle, takže pořádáme dětskou fašánkovou zábavu. Je to už sedmá fašánková zábava, kterou Pomněnka tady v sále v dělnického domu pořádá se svými spřátelenými soubory ze Slovenska a z Moravy. Dneska tady máme několik souborů ze Slovenska, máme tady Náděj z Kuklova, máme tady Juránek z Borského svatého Joru, Kůcánek z Kůtu, Bročánek z Brodského, máme tady naše nejbližší sousedy, jako je Břeclavánek, trošku dál to má Dunájek, Voděnka z Podivína, prostě a domácí Pomněnka. Naše soubory, se kterými kamarádíme v průběhu roku a navštěvujeme se průběžně. Jaké jsou typické prvky pro fašák v Tvrdonicích? Na fašánk ve Tvrdonicích musíme tancovat fašánkové tance, to jste viděli na začátku, išla Marina pro víno, jede sedlák do mlýna, zpíváme tradiční vrtěnou fašánku už je tě na mále, pořádáme různé taneční soutěže a hry, teď jsme měli balonkové solo, ještě budeme mít zmetákové solo, protože to je také taková typicky fašánková věc, no a pro děti chystáme tombolu, aby každý si odnesl nějaký dáreček. Fašánková zábava patří ve Tvrdonicích hlavně k rojům. A tak krátce po zahájení nemohlo chybět fašánkové solo dětí s rodiči, nebo také dětmi oblíbené balonkové solo. Zábavu zpestřil jeden ze slovenských souborů, dětský folklorní soubor Náděj Kuklov, který předvedl jejich typické fašankové tance. Náš soubor se volá Náděj Kuklov. Keď je len naša dedzinka taká malá, tak ešte sa k nám pripojili deti zo Smolinského a z Čáru. Tento tanec, co sme tancovali, to sa volá, že turecký tanec, kedy sa tancuje naokolo v Šaštíne, v Kuklove, v Čáro a naokolo tej obce. Je to taký súčasný teda z týchto obcí. No, tak vystupujeme na týchto fašankách. A minulý rok sme oslávili 20. výročí založenia folklóru, no a tak, keď sa nám bude dariť, tak chceme aj pokračovať, či začíname s novýma deťma, o týma najmenšíma. Lebo chodzívame na krajské súťaže, kde sme teda získali už aj, chodzíme do Viedne vystupovať, potom sme boli v Česku, medzinárodné festivály v Bratislave a ve Starom Podvorove. No tak práce nás zatát baví a uvidíme, jak se dlouho udržíme. Parket ozdobili také děti z Dolních Dunajovic, které se rozhodly dorazit v kostýmech a užít si tak klasickou fašankovou atmosféru. S Pomněnkou jsme dlouholetí přátelé folklorní a zveme se na ty různé akce. My k ním jezdíme na fašank, na jejich tvrdonické slavnosti a oni zase k nám jezdí na naše hodečky a na námi pořádaný jarmark a na ostatní akce, které pořádáme. Dunajek vlastně jako jediný soubor přišel v kostýmech, proč jste se takto rozhodli? My Senka jezdíme tradičně vždycky v kostýmech, protože to k fašanku patří. Každá ta maska má nějaký svůj symbol a vlastně tohle o tom ten fašank je. V krojích si myslím, že děti si nějakým způsobem užijí celý rok a tady ty masky, to je taková příležitost se prostě zase ukázat trošku jinak a je to takové odvázanější, ten fašank, to vlastně k tomu je. Jo, je to takové veselé, veselější a ty děcka ještě kort uvítají to, že se můžou zapojit jinak než v krojích.